10 dní má za sebou rok 2019 a já vás vítám u druhého magazínu Sporuby v novém roce. Dneska se společně podíváme na Tříkrálovou sbírku. Zavedeme vás na novoroční koncert zpěvačky Hany Fialové a rovněž vám představíme projekt Srdce s láskou darované. Přeji vám příjemné sledování magazínu Sporuby. Kolektiv dětí ze základní školy Aleše Hrdličky předal zdravotním sestrám ve fakultní nemocnici Srdíčka a velkou sochu bronzového anděla. Tu vytvořili žáci v hodinách výtvarné výchovy i ve svém volném čase, a to v rámci celostátního projektu Srdce s láskou darované. Sestřičkám zaspívali také známou píseň skupiny Elán, Sestřička s kramárou, kterou upravili na Sestřičku z fakultky. Všem rozdali texty, aby si ji mohli zaspívat všichni společně. Sestřička z fakulty, třídní učitelka 8. třídy základní školy Aleše Hrdličky v Ostravě Porubě nás oslovila s tím, že by chtěli v rámci projektu Srdce s láskou darované věnovat žáci 8. tříd svá vyrobená srdce právě našim sestřičkám, čehož si velice ceníme. Celý projekt probíhal zhruba od září a skončil dnešním dnem, kdy jsme tedy slavnostně předali naši sochu anděla. Děti se účastní už třetím rokem a každý rok věnují vlastně své srdce v podobě nějakého vlastnoručně vyrobeného dárku. Sestřičky jsou prostě někdy málo oceněné za to, co vlastně pro nás všechny dělají, a že někteří pacienti se k ním nechovají tak, jak by se úplně měli, takže jsme jim chtěli udělat radost. Ta práce není vždycky jednoduchá, o tom není třeba polemizovat. A spousta těch lidí, kteří to tady dělají, to nedělají pro peníze, pro osobní prospěch, ale dělají to právě pro takové ocenění, které tady dneska přinesly děti, a jim za to opravdu moc děkujeme. Sochu bronzového anděla s velkým srdcem vyráběla skupina 19 dětí, které o tomto nápadu a jeho uskutečnění dlouho přemýšleli. A jak vlastně anděl vznikal a z čeho je vyroben? Vznikla vlastně z novin a z kartonu. A tím vlastně holky nejvíc asi stříhaly a snažily se to nějak dobře vyrobit a vzniklo z toho toto. Tak trvalo to asi 4 měsíce. Je to posprejované bronzovým sprejem. Tak se podívala asi celá třída, všichni jsme pracovali dohromady a společně jsme vytvářeli různé srdíčka, které jsme vytvářeli i minulý rok. Statistika nudaje má však cenné údaje a díky tomu víme, že k poslednímu prosinci roku 2018 žilo v Porubě 63 558 lidí s českou národností. Převahu mají ženy, kterých je 33 685, mužů je 29 873. Bydlí zde 10 615 mladých lidí do 19 let. K počtu obyvatel Poruby je nutno připočíst asi 1500 cizinců, kteří na území Poruby žijí. Nádherný novoroční koncert zažil Půstkovec. Představila se na něm Hana Fialová, Tomáš Savka a Jakub Žídek. Když se v Ostravě řekne Edith Piaf, Norma Desmond nebo Evita, jen málo kdo si nevybaví jméno Hana Fialová. A právě ty nejkrásnější muzikálové melodie a šanzony v podání této členky souboru Opereta Muzikál Národního divadla Moravskoslezského rozezněly 3. ledna kostel svatého Cyrila a Metoděje v Pustkovci. Dnes jsme se sešli v kostele v Pustkovci, protože se bude tady konat koncert novoroční, na kterém vystoupí Hanka Fialová, a jako hosty si pozvala Tomáše Savku a doprovod klavírní jim bude dělat Jakub Žídek. Co dneska návštěvníci uslyší? Uslyší určitě muzikálové písně z aktuálních muzikálů, taky z muzikálů, které už aktuálně nehrajeme. No a samozřejmě uslyší šanzony Edith Piaf, na ty se určitě všichni těší. My tento novoroční koncert pořádáme již po čtvrté letos, takže bych řekla, že jsme založili takovou dobrou tradici, ve které chceme pokračovat i nadále. My jsme velmi rádi, že se vám tento koncert líbí, protože téměř okamžitě je vždycky vyprodán. A já věřím, že v podání našich úžasných interpretů to bude skutečně velký zážitek. A to tedy byl. Návštěvníky koncertu si ostravská muzikálová hvězda získala hned první písní. A jakou jinou než Máří Magdalény z muzikálu Jesus Christ Superstar. Svého, co na tom je tak zlé?
s Hankou spolupracujeme prakticky už 5 let nebo 6 let od té doby, co já jsem vlastně poprvé začal hostovat v Ostravě. A to bylo na muzikálu Evita, kde Hanka hrála Evitu. A pak postupně naše spolupráce pokračovala ještě muzikálem Sunset Boulevard, Jesus Christ Superstar a tak dále. A zároveň spolu občas takhle vystupujeme. Buď společně na koncertě jako rovnocenní partneři, nebo jako dnes, kdy já jsem Hančiným hostem. Ještě jednou se v dnešním magazínu z Poruby podíváme na zajímavá čísla. Ve fakultní nemocnici Ostrava Poruba se v roce 2018 narodilo celkem 2446 dětí. Z toho bylo 1325 chlapečků a 1121 děvčátek. Všechny tyto děti budou mít v rodném listě jako místo narození Porubu. Narodilo se i 63 dvojčat a 1 trojčata. Řady trvalých obyvatel Poruby se rozrostly o 574 dětí, 315 chlapců a 259 dívek. Nejčastěji porubské matrikářky zaznamenávaly jména Tereza, Eliška a Sofie. Mezi kluky vyhrál Adam před Matyášem a Janem. Začátkem každého roku mohou lidé libovolným obnosem přispět do Tříkrálové sbírky. Jejíž výtěžek je určen nemocným a potřebným lidem. Peníze mohly do úředně zapečetěné pokladničky s logem Charity Ostrava letos koledníkům vhodit dárci i na Alšově náměstí. Tříkrálové předávali přání štěstí, zdraví a pokoje do nového roku i symbolické dary v podobě cukru a kalendářů nejen v porubských domácnostech, ale také na Alšově náměstí. Tam si lidé mohli vychutnat novoroční punč či teplý čaj a přispět na dobrou věc. Hlavním poselstvím Tříkrálové sbírky je začít nový rok dobrým skutkem a pomoci lidem v nouzi. Celorepublikovou veřejnou sbírku pořádala Charita České republiky už po 19. Příspěvky získané koledováním jdou na předem určené záměry. Pomáhá těm nejpotřebnějším, těm, kteří jsou v nějaké tíživé životní situaci. Tříkrálové představují jako postavu jako z Betléma, kteří přišli jako Ježíškovi přinesli dary a přišli se na něho jako podívat a také vybíráme peníze pro lidi, kteří potřebují nějakou pomoc nějakým způsobem. Vystrkuješ na nás ranu a já černý vystupuju a nový rok tam vyčuju. Já mám velice dobré zkušenosti s Charitou. Manžel byl nemocný a oni mě dvakrát do týdně navštívili a pomáhali mi poradit a změřit tlak a tak. Takže jsem byla velice spokojená. Velice dobré zkušenosti. Všem můžu chválit. V porubských ulicích letos koledovalo celkem 26 skupinek Tří králů, kteří s Charitou Ostrava přinesli lidem kromě přání všeho nejlepšího i poselství naděje pro lidi v nouzi. Výtěžek Tříkrálové sbírky pomůže konkrétním projektům v regionu. Letos podpoří mobilní hospic svatého Krištofa pro lidi v závěru života, služby, terénní programy a sociální rehabilitace pro ženy a muže bez domova, obnovu a rozšíření vybavení v hospici svatého Lukáše. My tady konkrétně, naše Charita Ostrava spolu s Charitou svatého Alexandra jsme vykoledovali přes 2 miliony, z čehož jsme měli obrovskou radost a tak nějak tajně doufáme, že se nám to podaří i letos, že... Ale záleží to všechno na dárcích, takže to my nejsme schopni nějak ovlivnit. Přinášíme dobrou zprávu nejenom pro motoristy. Politické reprezentaci Moravskoslezského kraje se na konci roku 2018 povedl průlomový krok k dokončení takzvané prodloužené Rudné v Ostravě Porubě. V roli mediátora se vedení kraje po mnoha letech tahanic a sporů podařilo zajistit shodu nad technickými podmínkami protihlukových stěn, které byly hlavním jádrem problému mezi zúčastněnými. Byl tak nastartován pozitivní proces, který by měl vést k dokončení stavby. Tak věřme, že se to podaří co nejdříve. Po dlouhé době, vlastně po mnoha letech, se povedlo dostat k jednomu stolu zástupce ŘSD a zástupce těch lidí, kteří tam bydlí. A ŘSD pochopilo fakt, že některé výpočty jsou dobré na papíře, ale nejsou dobré pro ty lidi, takže ŘSD vlastně akceptovalo to, že lidé mají strach z toho hluku, že se to podá nové stavební povolení, které bude obsahovat už tu novou protihlukovou stěnu, respektive oni tomu říkají zkušební hlukový poligon, protože s tím pan Richtár a ostatní souhlasí, takže
Ten nový projekt té protihlukové stěny ochrání samozřejmě nejenom pana Richtára, pana Freislera, ale ochrání vlastně všechny lidi, kteří tam bydlí, a ochrání hlavně pacienty ve fakultní nemocnici, protože i na ně by ten hluk dolehal. Když všechno půjde dobře, tak by se mohlo na konci tohoto roku začít stavit, ale to říkám jako fakt 250 razítek a spousta možných námitek nejenom ze strany obyvatelů Poruby, ale v podstatě jakékoliv občanské sdružení z Žadce může do toho vstoupit, takže uvidíme, co bude, ale pevně doufám, že ne. 20 let slaví Taneční studio Ostrava. Jak to uvidíte v dnešní poslední reportáži? Taneční studio Ostrava založili v Porubě před 20 lety manželé Karel a Leona Bankovi a za tu dobu vychovali řadu kvalitních tanečníků, z nichž se profesně někteří uplatnili ve světě a mnohé z nich mohli milovníci tance vidět třeba v populárním pořadu Star Dance. 20letou historii studia nyní mapuje výstava v malé pasáži galerie Dukla, kterou taneční studio připravilo ve spolupráci s úřadem městského obvodu Poruba. Myšlenka mě napadla loni, protože jsem věděla, že vstupujeme do 20 let jubila tanečního studia a oslovila jsem paní místostarostku Zuzanu Bajgarovou a ta se úplně nadchla a tam vlastně byl zrod někdy na jaře 2018. Když potom jsem se domluvila s obcí, že výstava bude, tak v podstatě mě honil termín, který byl v listopadu loni a v podstatě 3 týdny před tím listopadem po nocích jsem uvažovala, co bude, hrabala v archivech a získávala fotografie, protože to, co všechno máme za sebou, to si jako sepisujeme, ale fotky k tomu dohledat, to byl teda masakr. Ale využijeme je, protože pořádáme nádhernou akci k 20. jubileu 20. výroční taneční akademii a tam vlastně v rámci toho bude historie celé školy, kde použijeme ty fotky i popisky a bude to daleko rozsáhlejší než toto. Ale toto byl zárodek, který mě donutil. Leona a Karel Bankovi tvořili 16 let špičkový taneční pár, zaměřený převážně na latinsko-americké tance. Jsou několikanásobnými mistry České republiky v solo latině, v latině družstev i v latinských formacích. K tanci je kdysi přivedla choreografka a tanečnice Jarmila Calápková. Mě oslovila a mého manžela a celý život nasměrovala paní Jaroška Calápková, která zhodou okolností byla zarytá ostravačka a porubačka, kde jsme vlastně u ní začali. U ní jsem začala chodit do tanečních, poté do tanečního klubu Jarky Calápkové. Potom jsme dlouhou dobu reprezentovali tento klub a celou republiku a po její smrti jsme vedli její soubor, byli jsme jedním z týmů, v týmu, který vedl soubor Jarky Calápkové a potom, když jsme přestali soutěžní kariéru, protože jsme otěhotněli, tak jsme říkali, co budeme dělat a nic jiného na nás nenapadlo než taneční studio a s tím, že v Porubě, protože jsme porubští patrioti. Svěřenci tanečního studia Ostrava přivezli domů už mnoho medailí a titulů z různých kategorií tanečních soutěží a pravidelně se účastní mistrovství České republiky. Studio pracuje v oblasti taneční a pohybové výchovy a sportovního společenského tance s dětmi, juniory, mládeží, dospělými i seniory. Výstavu k jeho 20. narozeninám si mohou zájemci prohlédnout v malé galerii pasáže Dukla až do 7. února. Vyšlo lednové číslo zpravodaje Prio. V něm se dočtete o porubském rozpočtu, o tom, jak bude i bez nadační podpory pokračovat revitalizace zámeckého parku, jak a kdy se Poruba zapojí do projektu Sdílení kol. Přečíst si můžete i první anketu se zástupci jednotlivých politických stran a hnutí z porubského zastupitelstva nebo reportáž ze zákulisí porubského vánočního jarmarku. To ale není všechno. Lednové Prio nabízí také rozhovor s nositelkou ocenění Atlet roku 2018 Nikolou Ogrodníkovou, odchovankyní atletiky Poruba. Nebo se dozvíte, proč do Poruby přijede velvyslankyně Mexika. Lednové číslo zpravodaje Prio je umístěno i na internetových stránkách www.poruba.ostrava.cz v sekci Média a zpravodajství. Přeji vám příjemné počtení a hezké lednové dny. Yeah.